Přemýšleli jste někdy, co je to doprava? Jaké všechny detaily ovlivňuje naše volba trasy či způsobu dopravy? A kolik taková prostá činnost jako doprava dokáže spotřebovat energie? Všechno, co děláme, působí nejenom na nás, ale taky na veškeré naše okolí, které pak zase působí na nás. V přírodě není nic zadarmo a zákony zachování hmoty a zachování energie prostě neobejdeme. A proto si v dnešním videu ukážeme 3 důležité parametry, podle kterých můžeme různé formy dopravy posuzovat. Asi vás nepřekvapí, že většinou vyhraje veřejná doprava. Například takový prostor ve městech je pouze jeden a my si musíme vybrat, jestli bude využit pro dopravu, nebo třeba jako park, a nebo na něco úplně jiného. A právě na prostor se podíváme jako první. Že prostor jako jednotlivec neovlivním, že je jedno, jestli použiju auto, autobus, kolo či chůzi, jenom zdánlivě. Protože když si tohle řekne hodně lidí, můžeme pak vidět třeba kolonu aut, ve kterých sedí zpravidla jeden či dva lidé. To zásadně zvedá množství prostoru, který doprava využívá a který by jinak mohl sloužit ostatním lidským potřebám. Přitom prostor zabraný takovým vozidlem není vůbec zanedbatelný. Můžeme si to konkrétně změřit. Tady máme zaparkované takové jednoběžné auto. Měřením zjistíme, že má šířku 180 cm a délku má 380 cm. A abychom byli přesnější, tak si auto změříme provázkem, uděláme si na ní značky a budeme moct srovnávat, kolik prostoru někde jinde takové vozidlo zabralo. Auto je v klidu. Nevykonává žádnou práci, nic užitečného. A takhle auto stojí v průměru 23 hodin a 36 minut denně. Jenom 24 minut za den někoho veze. Teď se přesuneme do tramvaje. Automobil měl rozměry 180 cm. Vezmu to tady, 180 cm, což je zhruba od okna tady k tyči, krát 380 cm. Takže vidíte, že automobil zabere poměrně velkou část tramvaje, kde by mohlo pohodlně sedět 10 cestujících a ještě dalších několik může celkem bez problémů stát. Co je lepší? Záleží samozřejmě na situaci. Ale přiznejme si, že v případě lepší volby způsobu dopravy by místo několika takových vozítek mohly stát třeba stromy, hřiště nebo byty. A že i když se v autě vezou třeba i dva lidi, tak se ve špičce zákonitě vytvoří kolony. A to i přesto, že ulice máme opravdu široké, možná tedy až moc. A zamysleme se, kolik z těch lidí zvolilo auto kvůli tomu, aby převezlo nějaký větší náklad. A kolik z nich prostě proto, že to je jen pohodlnější. A víte, co je nejlepší? Prostor není všechno. Při všem, co děláme, spotřebáváme energii. A na energii se podíváme jako na druhou. Lidé získávají energii z jídla. A ve svých svalech ji přeměňují na pohyb, tedy na nějakou práci a na další užitečné věci pro život. No a podobně jsou na tom i dopravní prostředky. Ty získávají energii z různých paliv a přeměňují na pohyb. No, abychom byli přesní, oni přeměňují na pohyb a teplo. Tady máme hromadu uhlí. Když z téhle hromady přeházím 100 kg o metr jinam, tak na to vynaložím energii, která se rovná zhruba 1 kJ. Tím mi vznikne takováto 100 kW hromada. Na 1 km
ujetý osobním autem, je ovšem potřeba 1,8 megajoulu energie. To je, jako kdybych přeházel 2000 takovýchto hromad vlastníma rukama. Když pojedeme autobusem nebo vlakem, tak samozřejmě, že to vozidlo spotřebuje na svůj pohyb více energie. Už jenom proto, že je prostě těžší. Ovšem je v něm vcelku zanedbatelná hmotnost cestujících. Když se tedy po stejné trase bude přepravovat 30 lidí, jaká celková hmotnost se musí přesunout, když pojedou autobusem nebo když pojedou 20 auty? A hmotnost samozřejmě není jediná rozhodující věc. Železniční fanoušci vědí, že roli v pohybu hraje taky tření, které má silniční vozidlo 8x větší než železnice. Kolejová doprava je díky tomu efektivnější, zatímco silniční auto by při snížení tření nedrželo na silnici. Ocelové kolo na ocelové kolejnici zkrátka tento souboj vyhrává. Zanedbatelná navíc není ani účinnost motoru. Zatímco spalovací motor přemění na výsledný pohyb běžně ani ne 40% energie obsažené v palivu a zbytek vložené energie se změní na teplo, které v případě auta ani neumíme využít, účinnost elektromotoru je více než 90%. Výhoda elektromotoru proto není pouze v nižší produkci CO2, ale také v tom, že ze stejného množství paliva vytvoří 2,5x více energie k pohybu. A když už jsme u toho uhlí, můžeme se podívat na další aspekt spalování fosilních paliv. Třetím tématem jsou emise uhlíku. Uhlí je jedním z příkladů fosilního paliva, podobně jako benzín a nafta, které se dnes běžně používají. Získání energie z fosilního paliva je založené na tom, že hoří, přičemž uhlík obsažený v palivu reaguje s kyslíkem obsaženým ve vzduchu. A tím vzniká energie a oxid uhličitý. Co se ale stane s takovým kusem uhlí při jeho hoření? Nemůže přece jen tak zmizet ze světa. No a taky, že nezmizí. Atom uhlíku se spojí se dvěma atomy kyslíku. A co by plyn, známý pod zkratkou CO2, vystoupá vysoko do vzduchu? No a to už zůstane navždy. Právě ten CO2 v atmosféře zesiluje skleníkový efekt a tím výrazně přispívá ke globálnímu oteplování. A aby tohle bylo málo, protože kyslíku je v molekule CO2 víc a navíc je těžší, tak z 1 kg spáleného uhlíku vzniknou víc než 3 kg CO2, která pravděpodobně navždy zůstanou v naší zemské atmosféře. A my je nikdy neuvidíme, ale brzy je pocítíme. Doprava. Pro většinu lidí životní nutnost. Potřebují se dostat z místa A do místa B. A to způsobem, který bude rychlý, pohodlný a cenově přijatelný. Ale také lidská činnost, která má obrovský dopad na prostředí. Aby byla celková doprava udržitelná, tak je velmi zásadní kvalitní veřejná doprava, která vychází z dnes ukázaných pohledů na prostor, energii a emise, ve velké části případů lépe než doprava automobilová. A proto se na Metrobusu veřejné dopravě věnujeme už skoro 10 let. Jak takovou kvalitní veřejnou dopravu vyrobit? Jaké kvalitativní parametry vnímají cestující? A jak udržet systém veřejné dopravy pod ekonomickou kontrolou? Jak plánovat linky a spoje tak, abychom dosáhli synergického celku? Jako odpověď na tyto otázky jsme si pro vás připravili novou sérii, která vám vysvětlí, co všechno se v pozadí kvalitního systému veřejné dopravy skrývá. Těšíme se s vámi na viděnou u dalšího dílu Teorie veřejné dopravy.